Kde najít vyúčtování a jak nastavit limity ve své STSce? Přihlásím se do Scoutisu a následně v levém menu přejdu na služby a STS. Tam, když sjedu úplně dolů, tak najdu odkaz tam.je/zamezmena, což mě přesměruje do mého Vodafonu. Tam se opět přihlásím svým zákaznickým účtem. A jakmile budu přihlášen, tak nahoře můžu kliknout na vyúčtování. A tam vidím, kolik je moje aktuální útrata, jestli mám zaplaceno, nemám zaplaceno, jestli jsem třeba nezapomněl, nebo co, jak se dělo. A vidím i historii, kolik něco stálo. Když kliknu nahoře na služby, tak můžu si jet dolů a tam si můžu vyúčtování nastavit. Takže můžu nastavit jak inkaso, ale i třeba to, jestli mi bude vyúčtování chodit do e-mailu, nebo jestli bude podrobné, nebo jestli to budou pouze částky. U toho e-mailu můžu nastavit e-mail, kam mi to chodí. Pochopitelně musím souhlasit s podmínkami. To vyúčtování není pouze elektronické, které je tedy zadarmo, ale lze si nastavit i tištěnou podobu. Ta stojí už nějaké peníze, ale pokud si to budete přát, je to možné zapnout a zase. Další zajímavou věcí je takzvaný flexilimit a tam si můžu nechat posílat SMSku ve chvíli, kdy dosáhnu 75 a 100 % útraty, kterou mám nastavenou.